first half we could make the things that the coach asked us, and we had got very good defense. But in the second half, we made some big mistakes, and that's why the other side can use it to improve their play. So I'm satisfied with the team. Okay, thank you. Prosím tvé hodnocení. Takže jako prvom zápase dneska jsme první polčas úplně vypustili, nevím, či to bylo z nekoncentrace, alebo prostě nevím. Druhý polčas by začali běhat, lepší bránit, doskakovat, rychle hrát dopredu, padly nám nějaké střely, zase to nestačilo. Zajtra je další zápas, treba se nějak připravit.